Poslední listopadové úterý vystoupil v galerii Žlutý kopec soubor s názvem Melody Gentleman. V jehož repertoáru jsou československé swingové evergreeny z 30. a 40. let minulého století i slavné filmové melodie. Zeptali jsme se moderátora a zpěváka Karla Hegnera, co jej tak láká na spolupráci s tímto tělesem. Bylo to takovou oklikou lehkou, protože Melody Gentleman zakládal Jara Martínek z Lednice a to byl bývalý folklorista, který tancoval s Břeclavanem a jednou ho napadlo takové spojení, že bychom mohli udělat koncert s cymbalovou muzikou až ke swingu, jo. A takže prostě nás oslovil, že já zpívávám s Alešem Smutným cymbálkou, tak nás oslovil a udělali jsme koncert a bylo to takové zajímavé, tak pak jsme udělali i vánoční koncert a jednou mě oslovil, jestli bych třeba na některé ty akce nepřišel si zaspívat a zamoderovat, což velmi rád, že? Protože člověk, když se trošičku v těch žánrech začne prolínat, tak je to vždycky lepší, než když je upjatý jenom na ten jeden směr. A pro mě je to pohoda, pro mě je to takový prostě, jakoby člověk si představuje tu noblesu, která samozřejmě byla jenom v té vybrané společnosti, že jo, tak jak dnes, že jsou, že jo, bohatí a chudší, tak prožívají ty životy úplně jinak, no ale tak jako člověk si to představí do toho filmu, ne, no už to tam pluje, tak jako jo, je to takové pohlazení, trošičku únik z reality. Proč si myslíš, že tyhle ty písničky pořád tak lidi mají rádi? No, protože jsou melodické a mají nápad, mají slova krásná, jo, která vypráví o nějakém příběhu a velmi rozumně, což znamená, že to není jenom dus a 60krát se zopakuje mám tě rád, mám tě rád, mám tě rád, mám tě rád, ale prostě má to svoji nobles. Oblíbené písně zaspíval s nadšením i zpěvák mladší generace. Ono tady z toho swingu vychází de facto všechno. Swing a jazz, to je prapůvod a základ všech tady těch moderních žánrů. A navíc ten swing se v dnešní době hodně vrací. Lidi to slyší v podobě elektroswingu a podobně, ale čím víc se dostává do povědomí taková ta nová vlna swingu, taková ta moderní, tím víc přichází do povědomí i právě tady ty původní aranže. Takže já si myslím, že mladá generace je tímto žánrem poměrně oslovená. Pokud se ptáte na mě konkrétně, já jsem k tomu přišel trošku jako slepý houslím, ale nějak mi to přirostlo, už jsem u toho zůstal. Je to těžké, když přijdete k tomuto žánru úplně nově, vlastně pojmout si písničky nějak jako za své, nebo jsou řekněme intonačně, nebo jako je to složitý, nebo ne? Co se týče textů a podobně, tak tam problém není, to je de facto tak jako jakýkoliv jiný žánr. Melodie jsou líbivé tím, čímž jsou zapamatovatelné, tak to je poměrně jednoduché, ale co se interpretace týče, tak to je v dnešní době už malinko nezvyklé. Museli jsme sledovat ty filmy pro pamětníky a pouštět si ty staré šelaky, abychom nasáli vlastně tu atmosféru. Chviličku to trvalo. Snad se to podařilo. Celý den jen si zpívám, celý den radost mám. Život miluji, svět si maluji, jenom barvu růžovou. Jeden den tipem hýřím, druhý den smutek mám. Bolest potlačím, já se nevračím, i když se to někdy zdá. Já se k smutku nedám zlákat, smích jen proudí do mých žil. Kdybych měl hned nad vším plakat, v slzách bych se utopil. Proto jen stále zpívám, celý den radost mám. Je mi k úsměvu, je mi do zpěvu, že mám život. Galerie Žlutý kopec byla nacpaná k prasknutí a Melody Gentleman ocenili návštěvníci dlouhým potleskem. A jako slunečnice každým dnem otáčí se za sluncem, tak já stále hlavu svou obracím je za tebou.
Hanáková, Lukáš Kuchrán.